Něčím, co to je. To je čas ho pomřet. Míta, rozumíš? Obága, pohlaní špenu, pěš. Trojuhelník. Pěkně, dobře. Pozdělí špenu, pěš, kvádrat. Mluvíš pošlo. Pásrat. A ty? Čtverec. Pěkně. Poznaliśmy również mierozbawione tyło. Dobrze, dobrze. Poznaliśmy również prostokąt. Prostokąt. Obdelnik. No, Viktor, můžeš nám ukázat, jak to děláš. Tak, už... to můžeme klidně odkliknout pryč, dobře, nic se neděje. Můžeš další lyžičku. Použij, zase odklikni. To je jaká zkušená a už dokáže si otočit ten obdélník, že? Výborně. Všimněte, jak to dělá. Děkuji, Viktorko, poprosíme někoho dalšího. Martine, pojď to zkusit. Všimá si, jak to dělala Viktorka. Pokračuj v království. Tak, ty máš trojúhelník, nevím, co s tím uděláš. Otočíš si ho nebo ho posuneš. Můžeme ho i zmenšit, i zvětšit, kdyby si chtěl. Martin to taky povatočí. Připravuje schodiště do hradu. Docela dobrý nápad, to se mně líbí. Už teda zkušenej, ten už s tím umí dobře pracovat. Bude pěkný, jo. Že slunce vyjde každé ráno, a i když je tma jako v rámci,